Nazdárek, zdravím, jak to jde? V dnešním videu nebudu mluvit extrémně pomalu česky, budu mluvit tak normálně a taky nebudu přemýšlet nad tím, jestli používám komplikovaná slova nebo jiná jednodušší slova. A proto ti doporučuji, tady dole si zapni české nebo anglické titulky. A taky, protože teď v listopadu jsem v 8. měsíci těhotenství, tak je někdy pro mě těžší dýchat. A proto se omlouvám, že možná budu mít problémy s dýcháním. Nicméně, protože budu dneska mluvit o příbězích, tak na začátek pro tebe mám příběh o Albertovi. Like and subscribe, it's important for us. And for more, go to Slowcheck website, Patreon or our office in Brno. Alberto je dinosaurus a pochází z Itálie. A Alberto se chce naučit česky, protože chce mluvit s kamarády česky a chce taky porozumět české populární kultuře. Czech pop culture. No a tak jde a zapíše se do kurzu češtiny. Na první lekci přijde paní učitelka. Tady mám, to je paní učitelka, to je velryba. Já jsem paní učitelka češtiny. A ona napíše na tabuli: dneska studujeme akuzativ. Když je A, v akuzativu je U. Když je normálně E, v akuzativu je I. No a potom Alberto dostane spousty papíru, kde jsou cvičení a píše A na U, E na I a trénuje akuzativ. Za týden přijde na další lekci a už neví, jestli je tam A, U, I nebo jaké písmeno. Všechno zapomněl a navíc to nebyla zábava. Tak se rozhodne, že zkusí jinou školu a zapíše se do kurzu, kde trénují dialogy. Tady je slon Jonáš a oni trénují dialogy, dostanou předepsané dialogy a Alberto říká: dobrý den, já jsem Alberto, jsem z Itálie, těší mě, a co vy? Dobrý den, já jsem slon Jonáš, já jsem z Ameriky, taky mě těší. No a trénují dialogy ve dvou jako lepší reálné situace. Ale potom Alberto jde za kamarády a za prvé bylo hodně těžké se naučit ty fráze. Musel vynaložit hodně energie. A za druhé Alberto zjistil, že si moc nepamatuje. Že učit se fráze nazpaměť a mít nějaké stejné dialogy, že to taky nefunguje. No a tak Alberto náhodou objeví Slouček. A ve Slouček používají příběhy. Je tam příběh, kdy například slon Jonáš se zamiluje do žirafy a on se přestěhuje z Prahy do Brna, protože je hrozně moc zamilovaný. Nebo taky příběh o Robin Hoodovi. A Robin Hood se snaží mít nějakou efektivní business strategii ve svém lesním obchodě. A nebo taky čte a poslouchá příběh o místních křeččích závodech. A šampion je velmi silný a rychlý křeček. A Alberto miluje ty příběhy a pomalu a nenáročně a nenásilně se učí česky. A hlavně moc ho to baví. Mimochodem, tyhle příběhy, které jsem zmiňovala, ty můžeš najít v audiokurzu Learn Czech Cases with Stories. A nebo teď je nový audio plus video kurz Czech Prefixes with Stories. Tam je třeba i Eliška Dion, která zpívá My Czech will go on a Robin Hood a tak dále. No, ale zpátky k našemu příběhu, kdy Alberto zjistil, že příběhy jsou moc zábavné
a nenáročné a baví ho. Samozřejmě, slouček není perfektní, slouček není jedna jediná metoda, slouček není jedna jediná možnost. Za prvé, slouček má 18 lektorek, každá je jiná a každá nabízí jiné možnosti a jiné přístupy. A za druhé, také ty máš jiné představy, máš jiné cíle, jiné metody, něco funguje, něco nefunguje. A to, co ty potřebuješ, to je vzít nějakou metodu, kterou slouček nabízí, otestovat, nechat nějaký čas testovat a potom si říct nebo potom zjistit, funguje, nefunguje. No a když funguje, tak you stick to it, držíš se té metody, zuby, nehty a učíš se pomalu a pomalu česky víc a víc. No a ta jedna metoda, o které chci dneska mluvit, jsou tedy příběhy nebo storytelling, language learning with stories, TPR a tak dále. Takže příběhy. Co potřebujeme, když se chceme učit česky efektivně a normálně? Potřebujeme příběh, kterému rozumíme. Už před více jak 50 lety Stephen Krashen a Noam Chomsky vyvinuli teorie o tom, jak se učit jazyk. Je to Theory of Language Acquisition nebo taky Comprehensible Input Hypothesis. A oni říkají, že jazyk se učíme nejlépe, když rozumíme tomu, co nám lidé říkají a ne jak to říkají. So we learn the language when we understand what people say and not how they say it. Takže mně je jedno, jestli je tam A, E, U nebo I. Je mi jedno, jestli to je present perfect, past perfect. Prostě rozumím tomu jazyku, rozumím, co mi ten druhý v té komunikační situaci říká. A tak se můj mozek učí normálně, přirozeně a nemusí vyvinout hodně energie, aby si zapamatoval spousty věcí. Takže můj mozek má rád příběhy. Proč má rád příběhy? Z historického hlediska my jsme si už asi před 100 000 lety začali předávat znalosti, zkušenosti, informace z generace na generaci skrz příběhy. Takže my jsme si vyprávěli příběhy a předávali znalosti. Potom asi před 27 000 lety jsme ty příběhy začali malovat na zeď v jeskyni a asi před 3500 lety jsme ty příběhy začali taky psát. No a potom, před asi 100 lety, jsme vynalezli gramatické knihy a cvičebnice. Takže z historického hlediska, co je nejstarší a co je nejpřirozenější pro mozek, to jsou samozřejmě příběhy. Takže to je první důvod, proč příběhy fungují. Protože mozek je má rád, protože je zná už 100 000 let. Za druhé, příběhy fungují, protože jsou mocné. Oni opravdu umí změnit to, jak my přemýšlíme o světě. Příběhy za prvé umí dobře prodávat. Například, ty jdeš do kina na Jamese Bonda. A James Bond, že jo, to je sexy hoch a fešák a vždycky vyhraje a sluší mu to a je takový, je krasavec a tak dále. No a ty potom na konci filmu, ty se chceš cítit jako James Bond. Tak si říkáš, co já můžu udělat, abych se cítil víc jako James Bond. Já si koupím hodinky, které vypadají, nebo které jsou podobné těm, které nosí James Bond. No a koupím si nějakou věc, která ukazuje čas a která stojí 5000 euro třeba. Takže za prvé, příběhy jsou mocné, oni dobře prodávají. Za druhé, příběhy formují společnost. Například
náboženství nám skrz příběhy říkají, jak se máme chovat, jak se nemáme chovat. Známe příběh o Mohamedovi, o Ježíšovi. A my se skrz příběhy toho, co někdo udělal, tak skrz ty příběhy se učíme, co my bychom taky měli nebo neměli dělat. Takže příběhy formují společnost. A za třetí, příběhy formují i nás, samotné jedince, a to už od dětství, kdy my se skrz příběhy, skrz pohádky, my se učíme, jak funguje svět mimo náš dům. Jak funguje svět, který je za dveřmi našeho bytu. Učíme se, jak funguje naše kultura, co je etické, nebo jak bychom se měli chovat k sousedům. A to všechno se učíme z pohádek a z příběhu. Takže příběhy formují nás jako jedince, a to už odmala. No ale proč jsou příběhy tak mocné? Proč na nás tak působí? Asi víš, nebo znáš odpověď, a to jsou hormony. Příběhy, ty správné příběhy, zvedají hladinu dopaminu, oxytocinu a endorfinu. Dopamin, když posloucháme příběh a ten příběh takhle začíná, pak je nějaká zápletka a ty přemýšlíš. Umře, neumře a co řekne a co se stane a bude svatba a jo, pozor, pozor a tak přemýšlíš, jsme v očekávání, co se stane za 5 sekund, za minutu. A díky tomu náš dopamin, nebo hladina dopaminu, jde nahoru. A my, když máme vyšší hladinu dopaminu, tak se lépe soustředíme, máme lepší paměť, lépe si věci pamatujeme. Jsme více motivovaní. Což je velmi důležité, proto když se učíme jazyk. Dopamin tady znamená efektivnější učení se jazyka. Za druhé, když se učíme nebo posloucháme příběh, vidíme příběh, tak se nám zvedá hladina oxytocinu. Například možná znáš takový velmi smutný příběh, kde je jenom 6 slov. Anglicky. Je to bought baby shoes, but never used. A ty si představuješ, co se děje a hladina tvého oxytocinu roste, protože ty cítíš empatii, je ti smutno. Představuješ si to miminko, které se nenarodilo nebo které zemřelo. A najednou cítíš lepší nebo větší, pevnější spojení s příběhem nebo se mnou, když já ti vyprávím ten příběh. Takže díky vyšší hladině oxytocinu my jsme empatičtější a potom ty se ke mně chceš vrátit, chceš další příběh nebo cítíš lepší, bližší, pevnější spojení. No a třetím hormonem je endorfin. Endorfíny všichni známe. A díky endorfinům, když máme vyšší hladinu endorfinu, tak jsme méně ve stresu, jsme kreativnější a jsme pozitivnější. Takže příběhy mocně, silně působí na naše hormony. A díky dopaminu, oxytocinu a endorfinu můžeme se lépe učit jazyky. Takže proto ty příběhy fungují. Také ze historického hlediska už 100 000 let tady máme příběhy. A příběhy jsou mocné, ať už prodávají nebo formují nás nebo společnost. A toto platí pro jakoukoliv oblast v životě, ale platí to samozřejmě taky pro jazyky, pro češtinu. Proto o tom dneska mluvíme. Protože když se chceš učit slova, chceš se učit nové kontexty nebo nějaké gramatické struktury, koncovky,
tak to všechno se naučíš lépe, přirozeněji, bez vynaložené energie jako Alberto, když se budeš učit přes příběhy. A já rozumím tomu, že my jako dospělí si říkáme, že to je divné, vždyť to musí být těžké. A my věříme tomu, že když se chceme něco naučit, něco dokázat, že to musí být těžké a ta cesta je strmá, je tam křoví a šutry, balvany a překážky. Ale to není pravda. Když budeme věřit tomu, že se můžeme učit přes příběhy, tak jak tomu je už přes 100 000 let, tak to nebude těžké, bude to jednoduché a bude nás to bavit. A to je to, co ti ve Slouček chceme ukázat. Chceme ti ukázat další možnosti, které tě budou v té češtině bavit. Jako třeba příběhy, které jsou v Learn Czech Cases with Stories, anebo teď v novém kurzu Czech Prefixes with Stories. A díky příběhům ty se můžeš učit opravdu jako Alberto. No a na závěr určitě, protože já miluju příběhy, napiš mi dolů do komentáře, co si myslíš ty a jestli taky už nějak používáš příběhy, když se učíš česky. A taky mi napiš, jaký příběh si pamatuješ z dětství, jaký příběh tě ovlivnil, jaký příběh ti hodně dal a proč zrovna tento příběh. Napiš dolů, jsem moc zvědavá. A teď už měj se hezky, uč se česky a čau.